To vypadá na obrovskou pohodu a nic nedělání, jen válení se na pláži. Pokud jste v Kambodži a chcete se někde dobře vykoupat, navštivte ostrov Koh Ron na jihu. Je to zde krásné moře, krásné pláže, klídek a pohoda. Na tomto ostrově objevíte takový malý ráj. Příjemní lidé, dobré jídlo, atraktivní příroda. Ta pohoda tady sice je, ale taky je tady trošku nuda. Nevím, jak dlouho vydržíte se válet na pláži, ale ne moc. Pár dnů, víc ne. Ale když jste na krásném ostrově, bílé pláže, krásné moře, palmy, tak vám to nedá a musíte jít běžet. Tak jdem. To, co návštěvníky do Kambodže přivádí, není ani tak současnost, jako její minulost. A protože jsme v Kambodži, nemůžeme vynechat slavný Angkor Wat. Jen si musíme trochu přivstat. A tak se nad ránem vydáváme sledovat východ slunce nad touto úchvatnou stavbou. Jde o největší náboženskou stavbu světa, která má rozlohu 162 hektarů. Původně byl Angkor Wat zasvěcen hinduistickému bohu Višnuovi, ale pak byl přeměněn na buddhistický chrám. Krásné a romantické svítání, že? Ale nejste tam sami. Před pandemií covidu Angkor Wat navštívilo přes 2,5 milionu návštěvníků, což bylo 42% všech turistů, kteří přijeli do Kambodže. Většina z nich byla a je z Číny, Vietnamu, Laosu, Thajska a Jižní Koreje. I když ze záběru to moc nevyplývá. Navíc chvilku to vypadalo, že na vrchol chrámu se vydali jen lidé s holou hlavou. Ale nebyla to pravda. Nahoru samozřejmě vylezla celá moje rodina, takže je na čase vám ji představit. Tak toto je Vojta. Ahoj Vojti. No, nic. A toto je Maty. Ahoj Maty. Maty, ahoj. Taky nic. Tak třeba manželka Martina bude sdělnější. No jo. Tak to je moje milá rodina. To je youtuber. Vlogísek. Takhle to je lepší. Bohužel máme v rodině nového youtubera, všichni nás to dost prudí. Ano, tak to je on, nový youtuber, hrdý, nezlomný a odhodlaný. No, na podporu rodiny si skutečně nemůžu stěžovat, ale raději se vrátím k běhu na pláži. Tím, co si užívám cepání v teplém moři, uvědomuji si, jak málo toho o Kambodži víme. Netušíme, jak velkou a slavnou minulost měla, když Khmerská říše během své existence od 8. do 15. století ovládala území zasahující části dnešní Kambodže, ale také Vietnamu, Laosu a Thajska. A její hlavní město Angkor s 1 milionem obyvatel bylo v té době největší město světa. Zatímco se setmělo, na pláži začalo být rušno. Jako bychom chtěli v noci zapomenout na to špatné, které ve světle dne není vidět. Jako bychom chtěli prozářit temnotu a nebát se jí. Tak jako naši neolitičtí předci se vydávali do temnot jeskyní, aby zde s pomocí ohňů spatřovali míhající se stíny, záblesky i hlubokou tmu, tak i my se snažíme noc za pomoci světla přežít.
A pak všechno utichá. S nastávající tmou vkrádá se temnota do mysli a probouzí se tma v nás samotných. Noc ale může představovat i šanci na změnu nebo na přesun. Tak jsem i já přijel z malebného ostrova do hlavního města Phnom Penhu. Jízda nočním lůžkovým autobusem byla nečekaně příjemná a pohodlná. Phnom Penh je dnes typické asijské velkoměsto. Rušné, dynamické, dramatické, ale často hlučné a doslova plné. Ale v době vlády Rudých Khmerů po roce 1975, kteří všechny přesunuli na venkov, klesl počet obyvatel z 2 milionů na neuvěřitelných několik tisíc. Dnes je jich 2,5 milionu. Věděli jste, že v hlavním městě Phnom Penhu, který bývá přezdívaný PP, aby to bylo jednodušší na vyslovení, se večer moc běhat nedá. Takže se to dá zkusit třeba v hotelu, v posilovně na běžeckém pásu. Trošku nuda. Možná to bude chtít pustit si nějaké písničky a třeba přitom zrychlíme. Druhým, dnes nejvíce navštěvovaným místem v Kambodži po Angkor Watu je původně střední škola, kterou Rudí Khmerové přeměnili na vězení a mučírnu s názvem S21. Prošlo jí asi 20 000 lidí, přičemž přežilo jen asi 12. V těchto kojích lidé čekali na mučení a pak na smrt. Většinou byli všichni vězněni po výslechu a mučení odvezeni na takzvaná pole smrti, kde byli popraveni. I my jsme se vydali na jedno z nich. Je na okraji Phnom Penhu. Je to hutné místo a je to jen jedno z více než 300. A vedle toho je nespočet takzvaných jeskyní smrti, kde byly oběti házeny do hlubokých jeskyní. Přesný počet není znám. Tento strom je připomínkou asi té největší hrůzy. Věznitelé vzali dítě za nohy, roztočili nad svou hlavou a pak hlavu dítěte rozbili o kmen stromu. Vždy je světlo a stín, jas a tma, ale tma může mít různou podobu. Jedno je jisté, nechtějme, aby to byla ta tma, která pohltila Kambodžu, aby znovu peklo pohltilo ráj. My díky tomu, že déšť již smyl dětskou krev ze stromu, můžeme doufat, že voda a světlo, které dohromady dávají duhu, nám pomůžou překonat naše nejtemnější stránky. A za duhou se nám pak ukáže náš lepší budoucí svět, ke kterému možná doběhneme.